To je jakoby normální značka, ale ty jsou taky úplně nový, hele, nenošený. Nikdy neměla. No dívej, ona to tady má takhle přiknutě, možná si to snažila už i prodat. Možná jo, ty jo. Víš? Ne, takhle to vždycky vypadá, když to je fotka, popis k tomu. Když to z nějakého filmového setu, z jejich garderoby. Fakt jo? Jo, no, takhle většinou vypadá. OK, tak to je dobré. Pravda. Tak čau to lidi, my vás vítáme tady u dnešního videa Další válka skladu. Jsme tady s Olgou a s Georgem. Dnešní díl sponzoruje celý Olga, protože Olga chtěla zažít tady tu atmosféru toho, když koupíte nějaký sklad a potom se tady s ním budete přehrabovat. A myslím si, že dneska máme top sklad, protože jsme i v top lokaci. Jsme kousek od West Hollywoodu? West Hollywoodu. Kousek od Beverly Hills od West Hollywoodu, tak uvidíme, co tady najdeme. Tam teda vánoční. Tak ty jdeš jako první. Vánoce, tak to se bude hodit. Máš balení na dárečky. Ale jako fakt mají kvalitní ty, ne? Jako, že to je, nejsou to takový šmejcký... Jo, z Dollar Store, jo? Jo, nejsou, no. Je to fakt jako... No Halloween už jsme prošvihli, tak je dobré, jo. Že aspoň Vánoce jsme neprošvihli. Dobrý. Tak Vánoce, special ornaments, jako ty vánoční ozdoby jsou fakt drahý, jako normálně. Jo, jakoby, to je to. Každá ta ozdoba stojí fakt několik dolarů, jako víš co? To je pěkný. No, tak vidíme, co tam ještě dalšího bude. Je tak mám jít dál. Ale to má hezky všechno zabalený, že? Mhm. Není to tak jenom... Podívejte, no, jde vidět fakt, že jsme úplně v jinačím skladu. No prostě jsme fakt v drahém skladu. Jinačí... Víš, co je škoda? No. Že my jsme ještě to mladá generace, my si nekupujeme stromky domů. Jo, že se v ničem. Jo, přesně tak, no. What? Co to je? To je obleček nějaký. Jako takhle? Je ale elegantní. No, jasně, no. Jak si to hledala na sebe? To bych asi nedal, kámo. Takhle bez přemýšlení. Tady hodně, tady bylo asi... Určitě můžeme odhadnout, světlý, jaké víry byly ti lidi. Slavili Vánoce, světilka tu jsou, ornamenty. Tak to vezmám, no. Když budou Vánoce? Že to jsou nějaký jako... Hele, to vypadá, že to byl pěvecký sbor, jo? To skoro, no, doufám, že ne, jako, ale... Telefonní a... Bills? Splátky, bankovní... Takže Amerika, originál. Ale jsou hodně organizovaný ty lidi. Fakt, jo? Velice. Tady máš i pozvánky. Čo má ty balící papíry, kolik jich tady je, ne? Že jenom jedny Vánoce. To se hodí na Vánoce teďka. Bude dobré, aspoň nebudu si nic kupovat. Takže kdo má hlad? Tak tu bych asi vyhodil rovnou, kámo. Kdybych to žila, to se takhle zkazí, když to sem dáš na rychlík. No jasně, jo. Oh, jak mi kučočku mám probudla, dobře. To cítím, jak ta krabice jede tady s tím. Ještě, že to bylo... Ještě, že to bylo v plastové krabici a ne v papírové, protože to je... Tyjo, dívej se, to jsou nějaké věci na hlíně, ne? Halloweenský věci. Tak to jsme... Máme skoro tématický díl. To se mi bude hodit. To jo, reflektor. Když se to nasvěcuje, tak vidíte strašidelný byt v postru. Prostě tu postru. Jo. Možná jsme našli i majitele. Majitele jste našli? To asi ne. Ne. To je blázen. To je super, ty jo. To je bomba. Já to mám radost, podívej, jsem ani nevěděl, že existuje. Ty bláze. Konečně vánoční ozdoby, které mají smysl. Ty bedy jsou ale... Vy. Jsem našel fotky, rodina Alba. To je zase, kolik tam máš těch světel. Lebek, kolik. Ej, na co to je tolik světel? To je právě na ten Halloween, jsou nebo oranžový, ale tak to máš co praský hradu, zasvěcuješ nebo co? Hej, to jsme dělali nějaký eventy, ne? No jasně, kolik tu máš světel. Hej, to můžeš prodat i svoji eventovce, ty vole. No, týden pozdě. Týden pozdě, no. Největší halloweenská party, ty vole. Ty blaho. To je dobrá hůz. To je jako brutál. Co týden pozdě? O jeden den pozdě, že jo? O jeden, no, skoro. Zabírám, že jo, já říkal v minulém videu, kolik plastových hladin. Přesně. To můžeme dát do Goodwillu možná. Mm-hmm. Možná, jestli ho vemu. Protože oni neberou jenom hadry a botky. To bude nějaký restaurace. Jsou svítící ruce, kámo. Tady je stan, ty odívej. Můžeme jít na skidrou stanovat. Jo. Takže teď už vždycky máme plán B. No jako nevím, jestli tam je stan, uvidíme.
Doporučuju, asi jo. To je nezabalený ještě. Jednu kávu máme teda naloženou a teďka do trojovozíku dáme takové věci. Měli taky noviny historický, Kterého roku? Moderní historie. It's Obama. Máme novýho prezidenta. Jo. Je černý. Takže 2008. Přesně, no. Je to 2008? Jo, jo. Ano. 2008. To je přesně, skoro přesně 11 let. 11 let, skoro na den. Ono tady mám prostě plný věci, víš co, jak to vidíš ty? No, jakože hodně, jo, tam tohle nebo. My jsme to viděli, jo. Herečka asi, jo. No, asi jo. To je to prostě furt nějaký casting, nějaký teda jako vidíš. No je to hustle prostě. Ty krása. To je hustý, že ty jdeš s náma a teď zrovna potkáme herečku. Herečku, a nepovedlo se jí to. A to no, není, ale to nejsou jejich. To nejsou jejich, já si myslím, že to je jako někdo, nějaký producent, nebo no, někdo, jako, kdo se staral spíš o lidi než jednotlivec. Četila artefakty, který dřív lidi četli takovýhle časáky barevný s fotkama, bylo tam víc fotek než textu. Jo. A z fotky se udělala story. Kytéro. To víš, já jsem teď natočil video s tím paparacím, ono to víceméně je to stejné. To je to, co on, to je to, co on dělá, tak to potom najdeš tady v tomhle časáku. To jsou další daně. Papírování. To nejsou daně, čili. Papírování, ne, tady to, co máš. Jsou daně, jo. No, a Jares. Tady to máš Texas 2006 pod tím. A právě tohle jsou ty věci, které byste měli vždycky vrátit, protože to jsou osobní věci. Jo, tak máme tady dva hudebníky, Olga to určitě bude znát všechno. Tak co tady máme? Tady je plná bedna CDček. Nový CDčka. Plná bedna CDček. Co je CDčko? Ale to je gramofonová deska. Ještě s papírkem. Papírkem, no. Nejsou žádné hry, ne? Jenom sedmo. Víme, to je pak DVD. Tohle by bylo zlato, kdyby bylo, ne? Jo? Jo. Ještě krásně seřízený a všechno prostě. To budou rádi. Tak jo, tak dáme do budžetu. Tak budou mít žádnou práci, že to hodí přímo. Přímo do regálu. Regál přesně a prodají to. Nalepí cenovku. To nás jako má Goodwill tak rád. Jo, tak tady. Tady je to nějakým způsobem spojené s herectvím, nebo produkcí, nebo nějak. Prostě nevíme, co se stalo s těma lidma, kterým to patřilo. Ale je to tady zaměřené fakt jako jenom na takovou tu LA branži. Ázek a popisek, jo, který je. A co to je? Je to chemické WC, který oni oba tady takhle drželi rukama v tom. Co to asi bude? To byla moment. Tak hlavně, že to máš dobrý den, no. Jo, už tam je šaj, ale. Že mají dole tu dezinfekci, ty. Ty potřebujeme naložit dvě bedny, se nám vejdou do auta, tak vezmem tuhle, co v ní je. Trošku už jsem jednou odvíral, myslím. Jo? Tam budou víc. Už se nepamatuju. Ne, neodvíral. Jo, aha, překvapko, zase další. Šutry. Na Halloweena. Hej, to my jsme se trefili do toho období prostě úplně jako úplně nesmysl. To by byl takovej prodej pár týdnů před tímhle. Přesně. Chápeš to? Bys to dal za dolar, by ti utrhli ruce. Ty vole, před barákem. No. Zapakatel by tohle koupili. A my jsme to prostě koupili jako týden pozdě. Ty brďo. A podívej se, jsou to hezký věci, tohle třeba pecka. No jasně, no. Já si tu pořídím barák a všechno si tu nechám. Tak si to nech. Ach jo. Já prodlužky, to je super, protože to se hodí vždycky. Budeme z nich těžit. A hlavně přijdou takové kvalitní, že to není taková, víš co, že to je. A hlavně z nich budeme těžit měď. Zapálíme to ve vozíku a vypálíme měď, jo? Takže tohle je tvůj business plán, jo? Jak zarobit na dovolenou? No jasně. Budeš měď dělat. Ale neprozrazuj tohle ve videu. Jo, vlastně, jasně. Tak lidi, nikomu to neříkejte hodně. Ale šicí stroj, to je dobrý. Ty vlaho. Babička do něho schovávala pomeranče za komunistu, aby to nesežral všechny. Tady máš úplně nový nábytek, to se zrovna přistěhovala do LA, ne? Takže z herečky se stala VIP Alexis Heaven. A asi kšeftovala hodně s Ježíšem, kšeftovala s Ježíšem a je tady spoustu triček. Merchandise prostě ježíšský. Tady jsem našel účtenky a šekové knížky z banky, tohle jsou všechno šekové knížky, použijte samozřejmě už. A co je toho? No to je to, co v tom je. VIP Alexis Heaven. Zabalené celé. Jestli v tom nebude mejdlo, tak se naseru. VIP Alexis Heaven, to byl její brand, jo? Jo. Hustý. Máš? Prodíravils.
to jsou nepoužité šikové knížky? Jo. A jo. To je masa. Ale vypíšem něco na naše jméno. Vem si, že jedna z nich stojí prostě třeba $12, když si objednáš. Hmm. A kolik jich tady je? 5 třeba? Aha, to je všechno na jméno. A tohle nechala, jo? Hustý. Tak si napíšem. Kolik šekových knížek, na co? Protože dělala křesťanskou nějakou organizaci, že jo? A posílala šeky, jo? No lidi jí a posílali šeky, no. Kámo, to jsou, hej, viděl jsi někdy tolik použitých šeků? Tady je celá bedna. Použitých nebo nepoužitých? Použitých, dívej, jakože už vypsané, že máš jenom kopie, ne? Na tom propisovacím papíru, ne? A každá z nich, čumě, otevřu tu jednu třeba, ne? Dívej se, každá z nich, dívej, odskulový šekový. No, ale dívej se, každá z nich má tady třeba jako skoro 50 šeků. No, no jo. A oni jsou všechny vypsané. Jo. A proč to, nevím si, že kolik má účtenek, a kolik tu je, kolik šeků vypsala. Tady vidíš, jaký to byl obrat, jo? $1000, 145, 500, 85, 60, 20, 250. Tak my jsme teďka s Georgem šli vyvést první várku těch věcí. Teďka si tady vezmeme zase naše vozíčky a Olga zůstala nahoře a myslíme si, že by mohla protřídit ty věci už tak víc, že jenom přijdem k hotovému a ukáže nám, tady tohle je super, tohle se k ničemu nehodí, tohle je na vyhození a že to bude rychle odsýpat. Kde je? Tady. Ještě jsi naživu? Co studuješ? To vypadá, že asi je zavřená, tyjo člověče. Je zavřená? Asi. Tady nějaký jako case. Fakt jo. Tak to si přečtám. My ski boots, ty jsou drahý. A pak pod tím jsou ještě boty Banana Republika. To jsou a oni jakože tam fakt jsou ty boty, jo? Jo, tam je třeba, to jsou třeba boty jako... Jo, tak tady je taxi spryč, nebo to možná nejsou taxi, nevím. No hele, já mám tu kabelku ještě z toho minulého skladu, to jsem ti taky neukázal. Teď máme celou kolekci zimní. No, oblečem se. Ale... Ukaž to. Co ještě? To je pěkný kšen. Sněhule. Adidas? Ale stáváme kartný designer, to jsou jako drahý boty, že třeba jako za... To bude na prodej. Třeba za, já nevím, kolik můžou stát. $500. To je hustá, ale vypadá, že zachovala strašně. Jo, jsou nenošené. A pak jsou ještě tyhle boty. Jsou taky nenošené. No. Nejsou nošené, podpoznáš. Nikdo je nemáš, jako nikdo, no. Okay. Jsou čisté úplně, víš, a podpadek je celý. A ty jsou Banana Republika. A to je kůže? Určitě. Takže Bananová republika. Jo, to je dobré. Jsou boty tak za $100. Tak super. Prodáme. Třeba tyhle dvě věci jsou dobrý, no. Tak prodáme. Co jsi to našel? To je brutál, já jsem to tady nějaký bič na to, na jsem na to koukala. Ne? Na zlobivé holky. Podle mě to je... Nehel, ale je to jako kvalitní. Kvalitní, jo? To jako tady máš skidáč a revolver, jo? Japonský styl to vypadá. Možná je to na zeď. To necháme. No tak tohle jsou všechno osobní věci, tím pára. No kámo, velký krabici těch už tady zase tolik není, ty. Jo, tak počkej, tak to vám ještě musím ukázat na jednu krabici a tamhle tu. To je plná toho merče a tady to nepochopím vůbec. Oni se snad asi rozhodli, že půjdou asi někam do nebe. Do nebe půjdou. No, no taky dobré, že? Že se rozhodli, že půjdou do nebe. To je co za citace, rozhodli se, že půjdou do nebe. Že? Co ona tady nemá. Potřebuje nějakýho pultu. Ona tady má no, úplně nový balíčky, jakoby udělaný. Že zubní pasta kartáče. Jo. Rozávají omlasu. To jsou mídla normálně. Nějaký čerely, myslíš? Tak to ani nevytahuj. Jenom bychom vytáhli, víš co, třeba tohle je blbost, že? Jako ten ubrousek. Nebo není? Takže tady jsou nějaké balíčky pro karetu nebo něco takového. Je to úplně nové na takové. Ty lidi prostě... No a počkej, a myslíš si jako, že to bylo pro tu náboženství? Já si myslím, nebo? Že jo, že buď to rozdávali homelessům, aby se dali na křesťanství, jo, anebo že tady měli nějaký event, který se týkal jejich křesťanský jako aktivity. No jasně, okay. To tak vypadá, ale jako víš co? Je to jako všechno úplně krásně zabalený, ale mají tady takovou věc, což jsem si nepochopila, co je. To jsou nějaký jako dobytečky. Mince, to štěstí nebo kluky. V každém balíčku mají takové dvě mince. 3 eura. A je napsaný bus tokens. Jo. No, ty už přestali dělat, ale. Fakt jo. Přestali platit tokeny to busu. No to jsou jako mince do busu. Mince do busu. Že z toho máš jednu jízdu. Je takhle, tak tam jich bylo tak... Neplatíš prachama, ale... Tam jich je strašně moc. Ona hrála loterie. Hej, to tady je nekonečný problém, tady všichni hrajou scratchers, hej. Ty ukaž to, ale... ještě štěnou. Koukej, tak jsou se... George, pojď sem. To je přesně typický problém tady v LA. Už to? Všichni hrajou scratchers, skvěle něco vyhrála, asi nic, jo, bych řekl. Hej, tady vyhrála něco. Mhm, no, nic, no.
Tak co, baví tě to tady s náma? Jo, je to skvělý. Se akorát, hrabavat je to takový jako smutný trošku, ale jinak je to takový zajímavý. No jasně, protože nezaplatili nájem, takže jako. Jo, takže vlastně nevíš, co je v těch dalších těch, co jsi tam měla? Tam byly CDčka, ne? Nebo CDčka byly vlastně tady v těch, hele? Jenom natisk fotek, jo. Tady je obal na paspoj. Ačkej, co natisk fotek? No takový ten. Jako fotopapír, jo? No. Cože? Co je to? Jaká prázdná peněženka, prázdná. Product of Germany, jo? Proto samozřejmě jsou nějaký psáníčka. Ale ona byla asi slavná PR-istka, člověče. PR-istka, jako, možná zpěváky, i PR-istka. Možná bych tady i sehnala kontakty na všechny americké PR agentury. Má vizitky, jo? Diplomat, nějaká. Diplomat americký. Ježíš, taková truhla. Tady jsou víc Ježíšovin. Další Ježíšovin. Jo, máš tady, proč je Ježíš skvělej. Mhm. Takže skripty o Ježíšovi. Ukaž to. Máš tady další, jo. No. Propagandu. Teoreticky nic zajímavého pro nás, no. Tady, jestli chceš vizitky, tak dívej se, ona tady má přímo celý notebook, jenom vizitek, dívej. Čum, dívej, dívej, dívej. No to chci, no, hele, koukej, co je to, kurva, je, to jsou zuby. To je asi na Halloween, že? Já vím, že to jsou zuby. Ale k čemu, vole? No k čemu, asi do huby. Na Halloween. Ty máma, protézu zubí. Našel si už v skladu zubní protézu. To je poprvé, co jsme našli lidský části. Vždycky byste měli ty osobní věci tady nechat, jo? Byli jsme i vyzváni borcem, co nám to tady odemklo, aby jsme to nechali. Tak dneska tady něco necháme. Bude mít z nás radost. Vždycky to byla jedna taška toho a tahle borka má tady daně za x let. Všechny možné věci spojené s její prací, všechno. Ten borec, ten vůbec neví, co nám řekl. On čekal, že tam bude jedna krabička. Malou krabičku s nějakou starou občankou, no, pasem, jak běžně. Jenže my mu dáme daně za 30 let. Chlapec má zarobeno dneska. Tak ukaž mi, co tady v té kartotéce, co tady máš. Jsou všechny klienti, který kdy dělala. Tak tady máš. Třeba tady past clients. Takže pro koho všechny dělala. Ale koukej, Harper's Bazaar, InStyle. Ale je to rok 2008, takže asi už nikomu z nich bych se nedovolila. No asi jo, už budou všichni zrušené ty. No a tady máš potom dál, tak tady máš house, tak tady něco z doma. Tady máš shipping FedEx a tady je warranty, záruky. Takže tady má kompletní kartotéku úplně ze vším. No a teďka právě nevím, co s tím, jestli mi to necháme celou tu bednu, anebo jenom ten obsah a tu bednu si budeme se vzít. To nevím, no. Ten šuplík je celkem v cajku, ne? To je to top, no. To bude asi i drahý na prodej taková kartoteka, to je úplně nové. Tak? No jasně, ono to vůbec není ani. Ani zničené. Ok, ani zničené, tak to když tak vezmeme, no. A tady jsou ještě nějaké další krabice, no. Když říká, že ten stativ funguje, jo? Tam on funguje vždycky, hlavně funguje líp než ten můj, co má odmotaný izolačku. Jo, to jsme už odmotali, aby jsme tam mohli na kameru. Tak jo, jo, funguje. Ale není to jenom na teleskopy, jo? Ne, to je tady závit, takže na to se dá kamera, a když se na to nedá dát, tak izolačka to spraví. A vždycky má toho stejného daňového týpka, který to dělá, už prostě 20 let. 700 padem stojí, platí příprava na daně. Sami ani napište, kolik stojí vyplnění daňového přiznání, když máte daňové poradce v Česku, kolik třeba vyplatíte, když vám to někdo připravuje. Borka zarobila za rok 31 tisíc dolarů. V roce 2005 to celkem prachy. Jo, v té době 31 tisíc dolarů, jakože za rok, v roce 2005 to celkem dobré. Ty, ale tady tahle kupa je obrovská, tady čum na to, kolik už toho tady je. Privátní věci fakt jen přibývají. Privátní věci, to jsou všechno daně. Z toho prostě máme metrák. No. Olga průzkumník. Jestli to drahý koberec nebo ne? Perský rak nějaký. Jsme tady kousek od malé Etiopie, tady jsou koberce všude. To vypadá jak etiopské koberce. Je to. Vypadá jak kdyby na tom spal pes 15. Myslíš? Ta proč by ho skladovala, že? No, prostě bych ho vyhodil. Ty dáme na dobu dvělu? To ti nevezmu asi. To ti nevemu. Ne. To už je moc jeta. Nebude, tak já těch papíráků. To je vlastně, my jsme si koupili taky kancel. Jako trošku, že jo? To jo. Ty vole. No. To stýky, diamanty. Tak to je krabice. Ty vole, to jsou prázdný obaly. Chanel, prázdný obal. Kurva, proč jsem nechala? Borka si žila na vysoké noze. Hele, starý Blackberry. Starý telefon. Je tam, jo? Historicky. Jo, ale však byl drahý v tu dobu, ty krása. Co to máš? Nevím. Jako žila se na vysoké noze, no. Ale že by tady nechali něco z toho, co stálo, to by stálo za to, to ne? Ty vole, čum, to jsem nikdy ještě takhle neviděl. Co to je?
To jsou ty natagy na, na, taky jo, na to. Na hadry. Jo. Na hadry. To jsem ještě neviděl, dívej na to, kolik tu je. Chápeš? A dávej ta, tam není třeba nějaká jehla nebo něco. To jsou osobní věci, to jo. Dívej, tu má, no ano, vidíš? Owner, founder, no a teď ta společnost její. A já pap, no jo, no, jako jasně. Takže ta paní dělala prostě PR agenturu, no. Těch osobních věcí už tady je celkem dost. Co to tady máš? A Victoria Secret. Oh, Viktorka taška, a je něco? Jo, co to tak počkej, tam dolů. Aha, pro mě nemám druhou ruku. Dobrý. Mhm. Okej. Okay. Co tady máme? Tada, hadry, no. Wow, kabelky. Tresáčko. Banána republika, to je dobrý. Banánová republika. Jo, to je fakt drahý, to jo. To jo. Mhm. Georgino, dej si to na sebe. A tohle je nějaká nová, úplně nová halenka, ještě s tagem. Stagem J. Crew, a to je tak, nevím kolik to stálo, ale jakoby ono to je dobrá značka. Tak tam není na tom, ta jako J. Crew, to stálo třeba $100 tohle. Pustí. Úplně nové, a to se o to měla asi... Počkej, tak tohle teda jsou nějakou hadry, jo? Jo, a kabel. To je nějaký vlněný sweater tady. Ty jo, ukážeme nějaká parka. Značka. Vypadá parka skoro. Co to je? Nevím. Šála pro mámy. Šála. A to bude nějaká značka, a to je... Ale to je... To jsou nějaké buty. To jsou už jepeny. To už je jepeny. Tam ty byly nové, no? Tam ty je. Myslíš, jsou uchaž, musíš takhle. Jo, no, jsou. No, jsem to viděl. Tady. Ani neznám, a ty by měla tak jednou na sobě. To je dobře, teďka tady máme aspoň někoho, kdo se v tom vyzná, že? Jo, konečně. Protože my dva se sobě vždycky vyhodíme všechno, co nám třeba, ne, to ne, třeba na Invest jsou dobrý, to jsou jako dobrý boty. To je jakoby normální značka, ale ty jsou taky úplně nový, hele, nenošený. Mm-hmm. Nikdy neměla. No dívej, ona tu tady má takhle přiknutě, možná si to snažila už i prodat. Možná jo, ty jo. Víš? Ne, takhle to vždycky vypadá, když to je fotka, popis k tomu. Když to z nějakého filmového setu, z jejich garderoby. Fakt jo? Jo, takhle většinou vypadá. OK, tak to je dobré. Pravda. Jo, to je na Invest a to je jakoby značka. Tak myslíš, že třeba tyhle konkrétní boty mohl třeba někdo nosit na nějakém setu, nějaká herečka a právě proto ona je má? Jo, přesně tak. To je dobře, tak to vám stupu. Protože ona byla PR, tohle ty jsou fakt dobré. Tady je taky bokem. Kabelky jo, no konečně tady někdo do tomu rozumí s nás. Třeba dva dementi jsme jich někdo vyhodili těch kabelek úplně hodně. Já bych je zabila, chápete to? Vy úplně kabelka vyhodit. Kdo ví, co jste vyhodili za kabelky, já myslím, že ty značky neznáte, ale... Tam to bylo úplně jedno, my jsme vzali a jenom jsme to vyházeli. Tam není nic, ne? Počkej, ale já potřebuji značku vidět. No, ze spodu. Někde, jakoby víš, potom bych ti řekla, co to je, no tak tady není nic. Tady je nějaká gázička. Tady je spodek k tomu, tý banana rep. Hej, to normálně fakt, ona to měla sfocení normálně. To je, jako víš co, ona to asi jako by bylo nastylovaný na někoho. Jako přímo na set. Chyba chát sam něčeho nepíchneš nebo něco. Jo, hele, to taky v tom pomalu. J. Crew, to jsou jako strašně dobrý značky, jo. Fakt, jo. Jo, ale opravdu. Kámo, já už vidím nás, nějaké hadry a opět by se to vyhodili celé. Co, to je škoda, to je volet. A tohle mě nepoužijete, ono to má všechno taky, podívej. Fakt, to je všechno to nové, je jako. To je dobré. Taková větší košilka, jo? No to je jako tričko, taková tílečko, no. Tílečko. Já si myslím, že jako dělala nějaké klience třeba na focení, víš, jako že to bylo oblečení. Protože to má všechno tak, já už to nevrátila, podle mě. Nevím. Ne, další černá. Zase s tagem. Tak to je super, že to máte tagy, ne? Jo, to je top. Protože to je lepší, no. To pak jako se dá prodat, že není to jako... Klub Monaco, tyvo, a to je kašmír, bych řekla. To bude jako kašmírové tričko, že? No, nevím, co je kašmír, ale je to dobré na dotek. No právě, že to je kašmír. To nevím, ale to je nějaká kapela. Jo, čum, kapela. Hej, Georgie, to budeš znát možná. Nějaká americká. Old Navy, to taky... To jsou YouTube, vole. Jo? Mě zajímá. Tak tady ještě kabelka. To je kabelka. Kabelka je... Hej, to první sklad, jsme nenašli žádné government výhody a sociální dávky. Žádný. Tyhle věci. To jste pomoc. Našli tam předtím. To vždycky, jakože podporu v nezaměstnanosti a všechny takové ty věci, protože jsme vždycky byli sklady v nějakém hudu. A to je poprvé, co jsme jako v solidní čtvrti. To je silky nějaké? To jsou nějaké, ale jako fakt jako... No čím tady ještě tak, schválně, tady celý. Víte, říkám, že jsou všude tagy. Cena? Není tady cena.
Cena to není? Co ne. Určíš ty? Marný. Na eBay. Na eBay, na eBay to určíš, no. Ale to je dobré, že tady i ten model přímo, takže to bude dobré. Fakt, jsou fakt nové, jako ona to podle mě měla fakt jako na to. Takže pán byl tak hodný, že nám řekl, že všechny tyhle věci, plus tady tohle, jak tady je, ty šuplíky vysouvací, tahle perina, tak tohle tady máme celé nechat. A že si to potom někdo z toho jejich firmy jako protřídí a pošle to majitelce nebo co. Takže my teďka už jedeme na posled. Tak, poslední bedna. Tady tohle všechno berem, tady tohle jsou osobní věci, ty tady zůstávají. Pán říkal, že to nechám. A tohle je poslední vozík a tenhle vozík. A ještě asi zajdem se zeptat, jestli mají metlu, aby jsme to zametli. Není tady nic jako extrémně hodnotného, ale zase... Ale není to ani žádná hegeš prostě, víš, jak jsme se hrabali někdy těch věcí, tak ty pláho, co to je? Nejvíc mě překvapilo, že si fakt bereš všechny tyhle další. Já se zmenu ty nezabalené. To bálky. Jsou čtyři nezabalené. To. A zabalené, víš? Jo. Máš na Vánoce, to je hezký. No, na cokoliv. A i tortilu si do toho umotám. Já tady mám úplně peckovní výhled odsaď zvrchu. Tady to. Tady si můžete dívat do dalšího skladu, co je vedle nás. My jsme jenom bedny a nějaké židle. Tam dál, tam to je taky žilek zabalené. Tady vedle nás je úplně nic. Jo, naproti taky jenom nějaké boxy. A jinak jako tady nic moc není, no. Tady jsou zase další stoly. A tady vedle, tak to je plné krabic. Tohle je plné krabic. No a takhle vypadá teďka ten náš sklad. My jsme ho vyklidili. Teď tady dáme zpátky ty osobní věci. Takže už jsme to tady naskládali. Tohle všechno jsou osobní věci, většinou daně. Daňové přiznání a některé ty data už jsou fakt dřívější. A tady Olga už se jenom dívá na poslední deník. Co tady máš pěkného v tom? Wow, opravdový deník. Tady je i datum, kolikátý. Deník princezny Diany. Wow. No a tady tohle jsou věci, které berem. A plus tady tyhle jsou věci, které berem. Vypadá, že jsi vyslyšel moje prosby. Ty jsi mi zavolal. Tak to je nenáročná celkem. Tak takhle vypadá ten sklad celý. A my odsedeme. Takže my chceme poděkovat Olze, že s náma tady do toho šla, že se stala sponzorem dnešního skladu. A sice nenašli jsme nic úplně jakože wow, ale aspoň se tady mohla hrabat v životech jiných lidí. Jo, to je zajímavý tady vidět herečku, co se stala pak PR manažerkou. Tak ty jsi to tady pročetla, když jsme to šli vyhodit, tak ty jsi tady nějakým strávila víc. No. Takže tak no. Tak jo, my budeme rádi, když nás budete sledovat i nadále při dalších válkách skladů a zase někdy příště. Čau! When you're cleaning in like that, you obviously gotta let them know. Do they always reach out, or do they sometimes just let it go and not even respond to it? Sometimes we don't hear them for 3 months, and then like 2 days before they're gonna be sold, you start hearing from them. No way. And then they're like, there's one guy who paid 2 minutes before his auction no ended. Way. His auction ended at 12:30, he paid at 12:28. Oh my god. Yeah, 2 minutes. Okay. He like cut it super quick. All right, just initial there that we returned your deposit. All right, cool. Thank you. Thank you.